Strana 58, slovní úloha 1c. Tak už máme za sebou úvodní šedý rámeček 1a, 1b. Tak víte co? Přečtěte si tu úlohu 1c sami, na chvíli si přerušte video a zkuste ji vyřešit. Já ji za chvíli vyřeším s vámi. Tak, přerušte video a počítejte. Tak, kdo počítal poctivě, tak má co kontrolovat, kdo ne, tak se do toho pustíme. V prodejně měli skateboardy, mají čtyři kolečka a waveboardy mají dvě kolečka. Aha, tady jsou skateboard, waveboard. Waveboardy a skateboardy měly celkem 40 koleček. Waveboardů bylo třikrát více, kolik měli waveboardů a kolik skateboardů. Mm -hmm. Takže, cože máme v té obchodu, v tom obchodě, v prodejně, jo. Skateboardy a waveboardy dohromady mají 40 koleček a teďka ještě těch waveboardů bylo 3 krát více než těch skateboardů. Takže tvoříme nějaké skupiny a v té skupině jsou tři waveboardy a jeden skateboard. Teďka my víme něco o těch kolečkách, takže skateboard jednou krát čtyři, takže ve skupině je skateboard se čtyřma kolečkama, ale třikrát dvě rovná se, to je počet koleček ve skupině na waveboardech, šest dohromady. 4 plus 6 rovná se 10. A teďka kolikrát se nám tahle ta skupina vejde do těch 40 koleček? 40 děleno 10 rovná se 4. Tak a už to vím. 4 skateboardy a 3 více wayboardů. 3x4 rovná se 12 wayboardů. Tak napíšeme ještě si nějakou zkoušku. Tak 4 skateboardy, kolečka na skateboardech. 4x4 rovná se 16 a 12 krát 2 rovná se 24, když to sečtu 16 plus 24, 30, 40. Tady je 40, tady je 40. Tak tohle nebylo zase tak obtížné, díváme se, ano, 4 kusy skateboardu, 12 kusů skateboardu. Výborně, 4, 12, tady to máme. No a co vy? Vypočítali jste to taky tak, tohle nebylo zas tak těžké. No a jestli ne, no tak se vraťte ještě k těm předešlým slovním úlohám a zkuste si je ještě jednou sami.